Vítejte u hry 60 seconds. Víte, co je nejhorší? Já jsem chtěl udělat úvod v tom, že vlastně tady uvidíte 60 sekund, ale ona tam je jedna minuta, kámo. Mně to nedošlo, že tam bude jedna minuta, já myslím, že tam bude 60 sekund. Demence. Čus, jsem se Švrejka a dneska lidi vás vítám u videjka ze hry 60 seconds, což je hra, kterou jsem na tohoto kanále na 100% hrál. Vím, že jsem to v minulosti hrál, ale jelikož teďko prostě je léto, okurková sezóna, není co točit, tak se prostě vracíme ke starým hrám. Jo, a hlavně v tu dobu se momentálně stěhuju, takže no, prostě není co točit. Tak či tak, do této hry jsem si nainstaloval češtinu, takže díky bohu, pro mě je to vlastně poprvé v životě, kdy já tuhletu hru budu hrát v češtině, takže konečně budu vědět, co se tam teda reálně děje, protože minule jsem to hrál v angličtině a nerozuměl jsem tomu ani prostě nic. No chápem se, takže tak či tak, prostě dneska to konečně bude v češtině a budu to prostě tomu rozumět, těším se na to jak svin. Pokud vám bude video líbit a chcete pokračování ze 60 seconds, tak hoďte tady prostě na 100% like, ať to vidím a prostě když tady bude pořád ranec lajků, dáme pokračování a zkusíme nějaký další jiný storyliny a třeba dokonce i jednou přežijem. Teda, no, třeba aspoň jeden člověk by mohl přežít, že jo. Jdeme se do toho vrhnout, dáme novou hru a samozřejmě na začátku musíme přežít nějakých těch 60 sekund, sebrat úplně totálně všechno, co můžeme, celou rodinu hlavně musíme sebrat, hlavně jídlo, vodu a no nějaká ta puška by se hodila. Dáme si klasický mod a jdeme se do toho vrhnout, atomový výcvik, apokalypsa, průzkum, přežít. Žití. Hele, já nevím, já bych dal možná apokalypsu, to je jako asi ten normální jako, co to sakra. Mám se tady prostě asi normální obtížnost a vezmu si samozřejmě tačku a jdem se o toho vrhnout. Já jsem osobně zvědavý, jako jak se mi to podaří jako všechno to sebrat, protože no, prostě většinou to prostě dobře moc nedopadne. Nicméně máme nějakých 10 sekund nebo 20 sekund, jako nevím, 10 snad 10 sekund na to, abychom se teda to tady jako nějak jako prozkoumali a vůbec jako celkově jako věděli, kde co je. Tady máme teda nějakou vodu, koukám. No, tady máme teda syna, takže prosím tě, synu, dobrý, tady máme já, vodu, vezmi vodu všechnu, díky, rychle do bunkru, dělej do bunkru, dělej, hoď to tam, super, takže to bychom měli, teď vezmeme samozřejmě tu naší dceru, vezmeme ještě samozřejmě, tady máme vodu další, díky, takže myslím ten odnes tam, všechno to tam odnes, skvělý, matku, dělej, vezmeme si matku a vezmeme samozřejmě jídlo, dělej, dobrý, už jsme se skoro v polovině, ty káso, nestíháme jak sviň, hel, vezmu si sekerku, ta se určitě bude hodit a samozřejmě potřebujeme teda vodu ještě a i to teda jídlo, tak skvělý. Fakt jako to jídlo by se hodilo ještě daleko víc, teda jako to nechci nic říkat, jo. Co máme tady? Mám tady mapu, kámo. Mapu vezmi, díky, vodu rychle. Potřebuji to jídlo nějaký, já vůbec jsem nebral žádný to jídlo, teprve v řiti, hele, rychle vodu, teda vodu, polívku, vezmi polívku ještě jednu. Dělej, kámo, nemám pušku žádnou, nic nemám. Nic, teď odevzdej to tam, tak seš dement. Dělej, kámo, co ještě vezmem? Hru jsem chtěl vzít, no tak nic, tak to nestíhám. Dobrý, no. Tak teda, dobrý. Snad jako se mi podařilo sebrat nějaký věci, jenže teďko přemýšlím nad tím, jestli teda ten táta vůbec přežil, protože mně přijde, že možná táta nepřežil kvůli tomu, že jsem tam ještě šel něco hledat. Teď jako teda nevím, jak to jako dopadne. Aha, jo, skvělý, takže táta tam není, no. No dobře, tak prostě budeme hrát bez táty, no jako co se dá teda reálně dělat, to jsem teda už od začátku podělal, to je fakt skvělý. Nevadí, koukneme se teda, co teda a jak se tady teda jako píše všechno v tom notesu, nebo počkej, jako úplně, aha. Přešli to dní jeden, no to je skvělý, takže táta mi chcípnu hned od začátku, protože jsem já tam neskočil do toho bunkru. Skvělý! Dobré, tak to teda zkouším teda hned po druhý, ale vidím to na to, že tentokrát si teda budu dávat pozor na to, abych tam teda dal úplně kompletně všechno, nebo dal to nějak dobře. Pojď hele, synu, máme syna, skvělý, mám tady mapu, vezmi mapu, díky. A vezmeme mi teda jednu plynovou masku, jo, aby se neřeklo, takže tady tu místnost máme teda kompletně hotovou. Pak teda vezmu teda nějaký samozřejmě další to jídlo, aby se neřeklo. Vezmeme si samozřejmě tu sekerku, ta se bude taky hodit. A dojdeme teda pro ty další naše členy rodiny, jo. Takže půjdeme tady hele pro dceru a pití. Ale hrozí, že ta dcera je strašně tlustá, takže fakt jako se nic jiného do těch rukou nevejde, tak to je fakt jako špatný. Teď vezmu matku a ještě vezmeme samozřejmě nějaký jídlo rychle a pití, skvělý. Docela se mi to teďko daří, takže jsem docela rád. A vezmeme si samozřejmě tady tu knížku. Dobrý! Ještě prosím tě, seber nějaký poslední věci, dělej, hele, honem, ještě, vezmi rádio, vezmeš si rádio ještě, vezmi si ho do ruky, jo, dobrý, a zámek, ne, nevím, co to je, rychle vlez tam, já to zase nestínu,
Já nechci říkat lidi, a teďko se mi docela dost daří teda jako, no když to už se mi teda moc jako nedaří teda, tu dceru nevím jestli teda jako chytám ještě. To jako docela šílim, dělej dceru, v pohodě, bude vzdát, ještě tady mám nějakou knížku, taky sebe, prosím tě, díky. Hele, kašlu asi na to, protože já už to úplně vidím, že bych zase chcípnul. A já chci aspoň konečně dneska něco si zahrát. Takže jdeme do bunkru a jsme tam, takže mám teda nějaký věci, uvidíme co jsem teda všechno sebral, já už ani nevím co jsem sebral, ale myslím si, že tam mám samozřejmě pušku, ty počkej, já teďko přemýšlím. Já jsem možná nesebral žádný jídlo. Počkej, jo, mám jídlo s vodou, dobrý, tyjo, ale mám toho strašně málo, vidíte to tady sami. Mám 2 polívky a 3 vody, no tak to jsem teda celkem v hajzlu, ale mám teda super věci, jo, mám i lékárničku a dokonce zámek, skvělý, no. Tak dobré, tak jdem na to. Do bunkru jsme se všichni dostali těsně před výbuchem, byl to offhouse, dokud budeme spolu, zvládneme to tady, dobrý. Já si pamatuju, že jak jsme do tom bunkru skladovali nějaké věci, protože pro něj hoře bylo místo, tady se ukazuje, jak být nepořádný, může vážně fungovat pro náš prospěch. Mám teda plus 1 ten zámek, takže to je fajn. Moc jídla nemáme, nikdo si nestěžuje, zatím se ale konzervová polévka může časem zmizet, no jasně. Takže ty příděly, no to bude celkem zajímavý. Na ty příděly momentálně teďko v tohoto chvíli kašlu, nic nedostanou. Vždycky jsme chtěli mít Maidhan s obřím dortem, no jak si to nikdy nedopadlo. No, tak jo, takže vidím na to asi, že dáme další den rovnou, prostě uvidíme co a jak se reálně bude dít. Teď já se koukám, že táta už má hezký strniště, to je jak já hned druhý den, to je fakt úžasný. A podíváme se, co se dá dělat dál. Plánovat dopředu jistě není na škodu, ale teď bychom si měli víc zajímat o příděly vody. Mary Jane nemá obavy, aspoň ale je nedává najevo. Timmy vypadá v cajku, aspoň tak, jak je to v naší situaci možné. Dolores si vede docela dobře, nebo nemůže najít nic, co by si mohla stěžovat, jasně. Teď je v pořádku, no teď je v pořádku, ne teď. Vidím to na to, že možná ty Dolores asi dáme teda vodu, no, nebo nějaký jako příděly, já přemýšlím nad tím, ty kráso, možná dáme příděl, ten je v pohodě, počkej, jak ono to bylo s tou ženskou? Jo, Mary Jane prostě má takový menší obavy, no, tak ty dáme vodu, aby se prostě nějak něco nestalo. A jasně, naše sousedství se stále plné radiace, cesty na povrch by teď pro naše zdraví bylo dost riskantní. Máme na zítra připravit výpravu? No. Já bych to na to ještě jako neviděl, že bychom dělali nějakou výpravu, takže na to asi mu táťko v tu chvíli kašlu. A vypadá to, že pavouci sem lezou za předpokladem, že mají stejný práva za tohle ten ukryt jako my, co? Je čas na změnu, už ani náhodou nechceme žádný pavouky v naší polívce, tak jako co udělat, mám použít jako tady tuhle tu knížku na to, abych jako je prostě nějak jako pozabíjel, možná jo, prostě nějakého mladého skauta prostě použijem na to, no, uvidíme jak to dopadne. Dobře, den číslo 3. OK, co se stalo, kámo? Jak to, že zmizela jedna voda? Tady jenom má jedna voda rozbitá. Co se sakra stalo? Dobrá kniha je řešení pro jakýkoliv problém, se kterým se setkáš. To zahrnuje i záškodnický pavouky. Pár precizních ran a náhle jsou všichni pavouci informovaní, co toho slovo hubení znamená. Taky jsme našli ztracenou polívkovou konzervu, když jsme lovili ty otravní pavouky. To byl bohatý lov. Takže máme plus 1 polívku. Super. Mary Jane nic nového netrápí. Co na Timu něco k pití, nevypadá na tom dobře. Dobře, takže Timu mu dáme pití, jestli je něco nutné, tak voda pro Dolores. Ty vole, dík jsem teďko jí dával pití, tak co je? A Ted by se měl taky brzo napít, no tak dobře, takže tyhle těm dvou dáme teda pití a Tedovi teda asi taky, no, ale teda jako už máme jenom 2 pití, no to je fakt skvělý. Naše město je stále silně kontaminováno, hledání zásob venku by vedlo k otravě radiací. Ty krásy, já vůbec ale nevím, koho jako vypustit ven, no já to vidím spíš možná na tu Dolores, nebo Dolores, na tu Mary Jane, ale jako uvidíme, no, jak to dopadne. Tohle je strašné, nemůžeme spát, měli jsme problém se spáním už od doby, co jsme tady dole, ale teď je to horší než jindy, pokud se s tím nevypořádáme, nebudeme schopni se vypořádat s dalšími jinými problémy, které na nás čekají venku těchto těžkých dveří bunkru. To já nevím, jestli mám dát tu lékárničku nebo ne, ty kráso, protože ta lékárnička by se hodila na cokoliv jiného, nejom ne, na to, že to je jako tady hrozně jako špatný. Na to kašlu, lékárničku jim dávat nebudu, uvidíme jak to dopadne, doufám, že nebudou mít nějakou depresi nebo co tak. No, takže koukám, že jsou teda docela dost špinavý, to není moc dobrý, takže uvidíme, co se bude dít tečko. S odvážným ignorováním našich symptomů jsme se snažili alespoň na hoďku nebo dvě usnout. Nepoštěstil se. Spí jsme ještě víc unavení než předtím a to jsou tu další problémy, kterých brzo budeme muset čelit. No a to není moc dobrý. Jenom doufejme, že naše zívání bude stačit na odstrašení útočníků nebo ochranu před radiační nemocí. Mary Jane je velmi unavená. Timmy se chová nadmíru dobře, jak dlouho to vydrží? No to nevím. Dolores už dál bez vody nevydrží. Dolores je velmi unavená. S Tedem se nic moc neděje,
žádný problém, nic nového. Dobře, takže Dolores dostane vodu a vidím to na to, že jim dám asi teda jednu polívku všem, jo, aby si to prostě užili. No nicméně, kdo půjde ven? Vidím to teda na toho Timmyho, dáme mu sekerku, aby se tam jako, no jakýž, počkej, já přemýšlím, co bych mu měl dát, já možná mu dám plynovou masku, jo, aby když tak aspoň něco, jo, ale no, plynová maska mu podle mě moc nepomůže, uvidíme, jak to dopadne. Nicméně, teda Timmy je venku, takže super, pojďme se vrhnout teda dál. Mary Jane dnes žádné trable nenatropila a trable se jí vyhýbají velkým obloukem. Super. Timmy odešel do pustiny, netušíme, co bude dělat, ale jestli se nevrátí. Timmy odešel do pustiny, netušíme, co budeme dělat, jestli se nevrátí. No, to bude zajímavý. Ale zároveň jsme teda přišli o jedno vybavení, no tak novou tu plynovou masku, že jo. Dolores se zdá být v pořádku, teď si dnes nestěžuje, alespoň ne moc. Dobře, takže všichni jsou v pohodě, žádný příděly nebudou, uvidíme co a jak dál. Všechno by bylo v pohodě až na Dolores. Nevypadá zrovna dobře, dřív byla tak energetická a šťastná a teď? Jenom tady sedí se špatnou náladou, měli bychom s tím něco udělat. Dáme jí mladého skauta! Uvidíme, jak to dopadne. Tady, vem si mladýho skauta, prosím tě, přečti si ho, se nebude mít dobrou náladu. Den číslo 6. Jdem se na to kouknout, uvidíme, jak to dál dopadlo. Dát Dolores knížku se zdál jako dobrý nápad. Dobrý. Ale byla moc unavená a smutná, aby si ji přečetla. Doufáme, že se brzy zlepší. Dát Mary Jane něco k pití není špatný nápad, takže mamce dáme pití, Dolores si vede docela dobře, nebo nemůže najít nic, na co by si mohla stěžovat dneska. Ne, počkej, já myslel, že Dolores je právě ta naše dcera, takže Dolores je evidentně matka. Jo. A Mary Jane je vlastně ta dcera, takže ta by chtěla se napít. Aby ten přežil, potřebuje vodu, takže Tedovi a dceři dáme teda vodu a zatím v pohodě, ty kráso. Cítili jsme něco legračního v bunkru už, co jsme se probudili. Dostatečně jistý je, že tu něco bylo. Něco. Nebo někdo. Začal hořet? A už je roztříštěný, nemůžeme zachránit všechno, co zachráníme z plamenu? What? Počkej, jakože, co mám jako zachránit, jo? Tak já dám zachránit teda lékárničku, jo? Ježiši Kriste, co se tam dělo? Den číslo 7. Jo, už vidíte tady ty ohořeliny? Jako, já teď nechápu, co se sakra stalo, jako, OK. Léky, vezměte ty léky. To byla naše první myšlenka a byli jsme schopni zajistit lékárničku dřív, než schořila na popel. Ale oheň se rozšířil bleskově a poškodil ostatní zásoby. Musíme projít naše věci a zjistit, co je v pohodě a co ne. Takže scout je v hajzlu, jo, to je v pohodě. Mary Jane se cítí být v bezpečí, kdo v této hrobce ve tvaru bunkru také ne. Dolores musí někdy pít, takže mamce dáme pití, teď říká, že není důvod si o něho dělat starosti, je v pohodě. No, to bych moc nevěřil, takže tedovi dáme polívku, jo, a Dolores dáme teda taky pití, dobře, necháme to tak. Je těžké takhle přežívat, snad to brzy přejde, jinak z nás budou mrtvoli v nějakém příkupu v pustině, tomu bychom rádi předešli, no to bude zajímavý. Tebe do dalšího dne. Jsem zvědavý fakt, jestli se ten Timmy vrátí nebo ne, tyjo, hej, uvidí. Jo, je tady! Nazdar Timmy, tak co nám přinesl? Schválně si nám, kámo, vodu? On nám přinesl vodu jak hovado, nice. Když žijete v pozemí jako my, můžete se cítit trochu zklesle. Žádný sluneční svit, žádné nebe, nesmíme být pesimističtí a zkusit naše životy trochu rozveselit. Tolik jsme se o Timmyho báli, ale vrátil se z pustiny a už je s námi bezpečí. Paráda. Je to celkem štreka odsud do přístavu, doufali jsme, že jestli tam je nějaký sklad, přežilo to výbuch a vlny moře, toho půlku potopili. Doufejme, že to nebyla ta lepší půlka. Heh, doufej. Voda všude, úplně všude, takže získali jsme teda 4 vody, takže super. Hrací plocha pro dámu plavala na povrchu, trvalo nám 12 hodin nalézt všechny části a udělat z toho hratelnou hru, dobře strávený čas. My jsme získali dámu, nice! Mary Jane je odpočatá, Timmy je velmi hladový, Timmy je velmi unavený. Dolores si odpočinula, teď je v pořádku. Super, takže teda Timmy mu dáme jídlo a asi nic jiného, možná mu dáme teda i pití a dáme teda asi všem pití, aby se neřeklo, jo, prostě když máme teď té vody hodně, tak necháme to tak. Naše sousedství je stále plné radiace, cesty na povrch by teď byly pro naše zdraví dost riskantní, takže vidím to na to, že teda asi další nic nebude, jako no, jako další výprava. Dnešní probuzení bylo velmi nepříjemné, jako by nás nikdo nebo něco sledovalo. Přísali bychom, že jsme ve stínech zahledli nějaký pohyb. Jestli tu ještě někdo žije s námi, je čas ho naučit, kdo je tu šéf. Máme pušku, máme náboje, využijem toho. Tak to jsem fakt zvědavý, jak to dopadne, ty krása s tou puškou. Kámo, takže jsme asi někoho strefili. Prosím, řekni mi, že to bude nějaký jídlo nebo něco takového, nebo já nevím. Ať už to bylo cokoliv, už je to mrtvé, musí být. Možná se v těchto odporných malých dírkách schovává ještě něco. Klid není nikdy na škodu. S Mary Jane dnes naštěstí nic nového. Timmy je velmi hladový, Dolores se zdá být v pořádku, teď je v pořádku. Dobře, takže Timmy je furt stále hladový, tomu dáme teda jídlo a nikomu nic jiného. Dobře, takže možná teda uděláme nějakou výpravu. Stav Mary Jane ujde, ale začít to na výpravu můžeme do.
dole vyslat. Teď je tak nabitý energie, že může čelit nebezpečím pustiny. Dobře, tak dáme teda asi teda. Dokud máme jídlo a vodu, můžeme zůstat zamčení, ale dřív nebo prostě budeme muset odejít. Bylo by dobrý přímo do bezpečí, místo toho, abychom tady dostali ještě větších problémů. No, nemáme bohužel jako žádný rádio, takže nemůžeme se skontaktovat s armádou. Bohužel, no. Bohužel nic, no. Co se dá dělat, nemám prostě rádio, no, když tak někdy příště. Den číslo 10. Tak uvidíme, co teďko. Jestli chceme mít aktuální informace z nouzového vysílání, musíme používat rádio. Alternativní možnost je bezhlavě chodit po radioaktivní pustině snadění, že nás někdo zachrání. První možnost zní racionálněji, no logicky, že jo. Mary Jane dnes žádné trable nedatropila a trable se jí vyhýbají velkým obloukem. Timmy by měl něco sníst, ale tak Timmy, tyjo, ty z toho sežral už jako hovado, to bude, nemůžu dávat furt nějaký jídlo. Na tebe kašlu dneska. Dolores je v pořádku, je jí dobře, tedy tak dobře na tom, jak jim na tomhletom malém bunkru jde. Dnešní rádo byl pro teda klidné a vede se mu dobře. Jo. Takže asi jim zabavit zatím nic nebudu, kašlu na to. A kdo půjde ven? Dáme teda ven asi toho teda a dáme mu teda asi, co bych mu měl dát? Zase mu dám plynovku a uvidíme. Jsem fakt na to zvědavý, co se sakra bude dít dál. Del číslo 11. Takže, Mary Jane by trochu jídla prospěla, jasně, Mary Jane teda dáme jídlo. Timmy neustále mluví o vodě, měl by se napít, tomu dáme pití, nějaká voda ještě musela zůstat dole, si vážně potřebuje. Takže všem dáme vodu, pohodě. Teď to došlo na povrch, snad se někdy vrátí, no. Snad. Takže všem dáme vodu, easy. Když jsme tohle ráno otevřeli dveře od bunkru, abychom sem pustili nějaký čerstvý radioaktivní vzduch, objevili jsme na prahu našich dveří malý kufřík. Nebyla na něm žádná poznámka a sousedství se zdálo být prázdné. Koukneme se, co je uvnitř. Nikdy nevíš, třeba v tom může být jídlo. Hele, otevřeme to, tak uvidíme. Den číslo 12. Hele, achievement odemčen a gift. Tak teď jsem fakt zvědavý, co v tom teda bylo, hele. O, plus jedna voda, nice. Prostě nějaký cizinec nám dal prostě jako vodu jenom navíc, no, takže fajn. Mary Jane by trochu jídla prospěla, žádné zprávy jsou dobré zprávy. S tím není nic nového, Dolores by opravdu ráda něco sjedla. Takže Dolores i mamka, tak no, obou dvou dáme teda jídlo, jo, aby se neřeklo. Takže tady to máte, to jídlo fakt už nemáme, jo. Užívání si maličkostí je v životě důležitá věc v jakékoliv situaci, takže když Mary Jane našla nějaká semínka v bunkru, byla skutečně nadšená. Myslíš si, že s trochou štěstí, dostatkem vody a zeminy bychom mohli být schopni pěstovat si vlastní jídlo? Nevím, jestli jsou to semena zeleniny, ale pokud jo, zasadit by je mohlo stát za pokus. Může použít láhve vody k založení naší vlastní zahrádky? No. Why not, prostě budete mít zábavu aspoň, ale teda voda, no, ty je málo, tak či tak, že jo, no máme tři už, no, jenom, ale máme tady, jo, počkej, polívku na to využili, cože? No tak doufejme, no, o jednu vodu jsme teda přišli, no tak v pohodě. O nic nejde, zemina, semínka, voda, blablabla, jasně, takže minus jedna a Mary Jane je teďko optimistická, což je fajn. Mary Jane by trochu jídla prospěla, Tim je velmi hladový, Tim si odpočinul, kdyby bylo něco z Dolores, tady by to bylo napsáno, to je fakt divný. OK, takže kdo chce teda nějaký jídlo? Mary Jane by chtěla jídlo, dobře, takže Mary Jane nedostane nic, ta dostane vodu jenom, jo. Takhle dáme, hele, dáme všem vodu, jo, prostě čus, naplníme vás vodou. Ti maniaci, oni to celé smrtli z povrchu země, Bůh je zatrať, a jdou všichni k čertu, to by se měl říct našim sousedům, když jim vybouchl grill při té grilovačce minulé jaro. Ježišmarja, už se baví o tom, co bylo před roky, ježišmarja. To začíná už šílenství takový malinka. Tyjo, ten teď se stále nevrátil, to je docela dost jako takový deprimis, depresující, no co jsem chtěl říct, boha. Kdo ví, třeba nový svět nabídne nové příležitosti, které nebudou tak mizerné. Mary Jane nic nového netrápí, Timmy je velmi hladový, Dolores se zdá být v pořádku. Dobře, takže Timmy mu dáme jídlo, fajn, jenom jedno. Timmy se vrátil do bunkru z jeho expedice a vypadal v pohodě, ale nakonec se ukázalo, že si zranil jeho ruku o kousek rezavého kovu. Rána byla infikovaná. Nevypadá to, že se tak hojí, musíme to ošetřit. Buď mu ji useknem, anebo ošetříme. Já mu ji ošetřím, protože už to vidím, že kdybych ji odseknul, tak ji musíme stejně ošetřit, takže ošetříme. Hele, nevrátil se táta? Vrátil se. Nice. Počkej, ale co přinesl? Já teda nevidím nic. Minus jedna lékárnička, takže skvělý. Teď se ze své cesty bezpečně vrátil. Naše malé výpravy si možná někdo všiml, nebo nás někdo sedval. Příště bychom měli být opatrnější. Prozkoumávání pustiny by mělo začít na našem dvorku. Naše ulice jsou dobrá volba. Spousta velmi dobře zásobených domů a spousty sousedů, které jsme nenáviděli, bude okradena bez otálení. Rozhodli jsme se to risknout. Našli jsme ledničku uprostřed sousedova trávníku, i když byla bez elektřiny, světlo uvnitř bylo zapnuté. Obsahovala pár plechových polévky a k našemu úžasu hnědý klobouk, který nebyl jedlý, no, tak to je špatný. Zkoušeli jsme to, WTF. Takže máme plus jedno jídlo, tak to se celkem hodí, no. Mary Jane se cítí být bezpečí, kdo v této hrobce bunkru také ne, Timmy vypadá v cajku.
Dolores je v pořádku a teď má hlad, no jasně, takže logicky, no když prostě přišel z výpravy, tak má samozřejmě hlad, že jo. Výpravu dneska dělat nebudeme, narazili jsme na zbytky bandické chudnické čtvrti, někdo nebo něco to strhl dolů. Mimochodem uprostřed sutin jsme našli kočku olizující si své packy stejně, i když byla obklopená krví a rozkousávaný kočti. Co? Jo, a ta kočka teďko škrábe na povrch, no na ten poklop, no ne, pouštět jí sem nebudu, z toho důvodu, že by nám určitě sežrala jídlo a něco takového. Sorry kočko, seš poraněná, ne. Další den, číslo 16, no 16. den, chápem se. Nepotřebujeme další hledový kroky navíc, kočkám se nedá věřit obsláže v těchto problémových časech. Přesně tak. Minulost všechno utichlo, ten tvor je asi pryč, no hurá. Mary Jane má docela hlad, dát Mary Jane něco k pití není špatný nápad. Takže Mary Jane pití a jídlo, trocha vody by ty mimo prospěla, dole se bez dlouhy vodu, no jasně, vodu máme, no, Ted má hlad. Takže Ted a Mary Jane, asi to takhle necháme přidělený. Zase, že oblast je stále zavořena radiaci, teď není moc dobré chodit do pustiny, takže zatím náš další výpravu dělat nebudem. Pokud je tu někdo, kdo nás může zachránit z téhle pekelné situace, jasně zase rádio, no, skvělý. No, rádio nemám, tyjo, to je fakt úplně totálně na prd, jako pak, jako kdo má jako furt neustále vědět, jestli po nás někdo jde nebo ne, co zde sakra někdo namaloval. My si chceme mít aktuální informace z nouzového věci, musíme používat rádio, no, super, no. Všichni jsou celkem v pohodě, krom teda Teda, takže Ted má hlad i vodu, takže Tede, ty máš oboje, dobrý. A já bych teda udělal asi nejspíš nějakou asi výpravu zítra, uvidíme, jak to dopadne. Špinavě vypadající obchodní nesoucí se špinavý batoh jeho na mě dnes navštíví nabídnu nám jednorazovou dohodu. No, nemusím to ani číst, protože vlastně ani nemáme ty věci, takže je to pro nás úplně zbytečný, no. Bohužel, teda žádná výměna asi nejspíš nebude. Teda nechci říkat, už máme teda jenom jednu vodu, jo, tak to je docela takový depresující. Dores má hlad. To je fakt super a teď má hlad. No bohužel ani jeden z vás nic nedostane, protože nic nemáme, takže sorry. A co si vezmeme ven? No, pro dnešní dobro musíme určitě rozumět, kdo má jít teda nahoru, no. Ty kráso, já nevím, já jsem to minulý den nečetl. No, dobře, takže počkej, kdo se má teda jako dobře? Ty mi práv cajku, Mary Jane říká, že v pohodě nic nepotřebuje. Tak dáme teda asi nejspíš Mary Jane ven, no. Prostě, čau Mary Jane, ty půjdeš ven. Takže Mary Jane, dáme jí do ruky. Co jí dáme do ruky? Abych jí dal možná mapu. Vidím to jednoduše. K čemu tu mapu, tady jako jinak máme, že jo, takže prostě půjde ven a třeba nám něco najde, jo, uvidíme. Mary Jane odešla ven, snad si pospíší, ty by měl něco sníst, jasně. Dolores prostě potřebuje se hodně napít, jo, teď si nestěžuje, takže Dolores ti dáme teda pití, aby se neřeklo. A jdeme teda do dalšího dne zase, no, prostě bohužel jako, když nemáme to rádio, tak nemůžeme skoro nic dělat, to je šílený, hele. 20. den, dobře, nechci mi říkat, ale z té kytičky, co se sakra stalo? Moc dobrý, ty kráso. OK, takže ty mi je v příšerný kondici, musím dát vodu. A jinak, jo, dobře, takže dáme asi vodu takhle a takhle. Jinak to asi nevidím, protože už máme fakt jako málo. Ne, každý den se probudíš, že se tě pokusí masožravá rostlina sníst. Takhle náš den začal. Prokletá rostlina Mary Jane a žádné zahrádkářské ambice. Kdo by to by čekal, že semínka vyroste krvežíznivý démon, no. Takže vezmeme sekeru a povraždíme ji, jo, schválně, jak to dopadne. Cítí ty rostlino a získali jsme za to jednu, nebo teda ty dvě polívky, ale jednu tu sekerku jsme ztratili, což je celkem škoda. Ale hlavně, že máme dvě polívky díky té rostlině, to je fajn. Dolores má ještě sotva nějakou sílu, pokud se dnes večer nenají, asi to do rána nevydrží, takže dobře, takže Dolores, tady máš jídlo, prosím tě, ale já dám všem jídlo, když teď máme hodně jídla. Jsme zavřený v maličkém bunkru, naše zásoby se tenčí, pokud chceme přežít, je čas na zoufalý krok. Víme, že nějaká skupina postarších lidí schovávající se v ruinách místního domova důchodců. Musí mít nějaké zásoby a podle našeho názoru je potřebujeme víc. Zdraví rodiny je důležitější věc na světě, že? Jo, okradem je, why not? Den 22. Pozor, někdo se vrátil, ale nevím, přidej ta ruka, to je docela takový jako depresivní teda, no. Šli jsme tam, vzali jsme, co jsme potřebovali, vrátili se, jsme si jistí, že ta skupina bude prostě v pohodě, pravděpodobně, jo, absolutně, získali jsme harmoniku. Vážně, jenom kvůli harmonice podělaný. Prej nás zase asi někdo sledoval, ale možné je, že jsme teda paranoidní, jo, takže nikdy nevíš. Po chvíli průzkumu jsme dorazili k radnici, půlka z ní furt stála, zatímco druhá půlka se ukázala být jako otevřený otvor do země. Namířili jsme si to přímo do sutin, doufají, že najdeme něco užitečného. V jedné z místností pro přežití byla malá udržovaná skříň. Jediná věc vevnitř byl plný kbelík vody a v něm mop. Podařilo se nám naplnit některé lahve obsahem tohoto kbelíku. Vypadá to docela zábavně, jen doufám, že to nebude chutné jako mídlo. No. Takže máme plus dvě vody. Dobrý. Starostová sekretářka byla sladká dáma, která milovala hudbu. Kámo, my máme rádio. Yes!
Ale mapu teda nemáme, mapa je velmi poškozená, takže bohužel ji nemáme, ale máme rádio. Mary Jane teda se musí najíst, jasně, Timmy by měl něco sníst, Dolores už nějakou dobu nejedla, však jsem vám dával včera jídlo. A teď je v pohodě, dobře, takže já to vidím asi na to, že dáme raz, dva, tři, kašlu na to a prostě jestli nebudete v pohodě, tak už fakt nevím. Dobrá, a zítra teda bychom teda měli jít asi nejspíš ven, prostě to zkusíme. Naše situace se každým dnem horší, vidíme si hlad a zoufalství navzájem v očích. Víme, že učitel z místní školy zachránil partu dětí před atomovkou, taky víme, že co za druh zásob jsou v školním bunkru. Takže, no, jo, půjdem do bunkru a seberem ty věci. Proč mám dojem, že ten Ted je evidentně teďko trošičku jako takovej šáhlej, no, to se mi moc nelíbí. Máme teď víc zásob, ale z jakýho důvodu s toho máme špatný pocit. 4 polívky, nice. Mary Jane má docela hlad vzhledem ke strašným okolnostem a tím, čím procházíme, tím je velice statečný, nice. Dolores by opravdu ráda něco snědla. Kde je voda, když ji teď potřebuje? Teď zešílel, teď si odpočinu. Super, teď nám zešílel. Takže to vidím jednoduše. Jídlo, dám mu jaký jídlo, why not. A ty mi, prosím tě, půjde ven a vezmeš si ven třeba 3 kráso. Já nevím, co mu dám. Já mu dám normálně asi zase plidovou masku, nebo já bych mu dal nejradši i pušku, jo, ale bohužel já se obávám toho, že vlastně, když mu dám pušku, tak když potom někdo přijde, tak se nebudu moc bránit, takže mu dám asi nejspíš tu plynovou masku a půjde ven. Dobré, 24. den, jo, tak uvidíme, no, jak toho zatím vypadá. Teď se prej musí hned něčeho napít, no, tak mu dáme teda pití a prej můžeme teda poslouchat rádio. Uvidíme, jak to dopadne, pa já s tím rádiem, třeba nám někdo pomůže, bylo by to fakt super. Den 25. Jak tam v pozadí hraje to rádio, ty krása, no, trošičku, no. Viděli jsme to, vláda se nerozpadla a jdou nás zachránit. Nedáli přesné datum a jejich rádiem vysílání, ale jsme si jistí, že nás nenechají dlouho čekat, no to jo, no, už to vidím, 50 dnů. Řekli, že budou v kontaktu za pár dní a řekli, ať počkáme na další instrukce, no, skvělý. Budu teď Mary Jane potřebuje ze všeho nejvíce, dobře. Dolores bez vody dlouho nepřežije, Ted a jeho mentální zdravotní stav nás všechny moc trápí, ale nevíme, jak mu pomoct, no, takže Ted je úplně v řití už. Takže těm dvou holkám teda půjde voda a bez tísněných prostorech se nikdo necítí dobře a rychle to vyústí z hádky a triviality boha. Jestli to tak půjde dál, bude s námi Ovej, no, to bude ještě vtipný, no, uvidíme co dál. Podle mě se zatím neděje nic moc, takže uvidíme, těžko říct. Dost bylo hádek, musíme se starat o důležitější věci. No hurá. Takže vypadá to, že všichni jsou v cajku, nic jim nedáme a co dál? Nikdy není vhodná doba jít do radioaktivní pustiny, ale ukázalo se, že je to nutností našeho nového světa. Mysleli jsme, že bude dobrý nápad to trošičku urychlit, než chodit později a naplánovali jsme výlet ven. Dřív, než jsme udělali 3 kroky od dveří bunkru, neznámá příšera začala vrčet z temnoty. Měli jsme jenom chvilku na rozmyšlenou, co dělat. No, hele, jakož je to prostě příšera, tak hele, já beru prostě pušku, nikdy nevíš, může to být třeba nějaký přátelský pes, ale hele, nikdy nevíš. Prostě beru pušku, jdem to zastřelit. Den 27. takže uvidíme, co se teda stalo, jo. Fakt nevím. Rychlá rána z pušky byla víc než dost na vyděšení či sestření pro příšeru, která nás sledovala v temnotě. Nikdy jsme tu znovu neviděli, tak super. Mary Jane má hlad, Dolores taky má hlad, to je fakt skvělý a Ted má hlavně, by se chtěl napít, takže jídlo. Dobrý, jídlo máme dost, takže to je fajn. Lidi, mám dnes dobré zprávy, vláda zrovna oznámila, že v naší oblasti budou schazovat bedny plné zásob. Já zrovna nemám plynovou masku, oni má Timmy. Bože! No tak to je fakt, to je takový neštěstí, kdo to měl sakra tušit, že jo? Jsem měl dát tu pušku, že kdybych mu dal pušku, tak zase na mě budou útočit příšera, jo. Jsem neměl chodit ven. Přišlo nám moc nebezpečně jít ven bez ochrany, takže jsme se rozhodli zůstat uvnitř a poslouchat rádio. Šum je tak uklidňující, no to teda nevím, no. Holky by chtěli nějakou vodu, takže holky, no, ne, já vám vodu dávat nebudu, kašlu na to. Rozhodně je lepší být bezpečí tady dole, než se proměnit v popel tam nahoře, no, když myslíš. Já fakt jako nevím, jak by to jinak dopadlo. Den 29. OK, holky teda ještě jsou v pohodě, to vypadá, i když nevím. Dokážeme se o sebe postarat, dobře, takže Mary Jane je furt slabá. Takže Mary Jane dáme pití, Dolores taky a jinak pohoda, takže takhle holka vám teda dám teda to pití až teď, jo. Sama, když jsme si mysleli, že by tohle mohl být docela klidný den, napadli nás, cože? Skupina útočníků je na druhé straně dveří, křičí, ať vylezeme ven s rukama nad hlavou, nebo se tam dostanou jinou cestou. Fajn, vidím to jednoduše.
Puška. Prostě máme pušku, máme spoustu nábojů, zkusíme to. Schválně. O, přežili jsme. Pozor, polívky. No počkej, uvidíme, co se teda stalo. Pro tentokrát jsme ubránili náš domov, ale co když se vrátí? Tahle náhradní munice, kterou jsme měli, přišla vhod, tak dobrý, náhradní munice v pohodě. Naše stará věrná puška nám v boji pomohla, ale teď už je jenom kus železa, to nejdobrý, no tak nemáme už čím se bránit do hajzlu. Ty mi teda vrátil tu masku, takže dobrý. Možná se paranoidně myslím si, že nás někdo sledoval, je to možný taky, že jo. Objevili jsme netkrutý obchod s mnoha věcmi uvnitř a byla tam rajčatová omáčka. Takže jsme dostali teda rajčatovou omáčku, polívku, dostali jsme teda dvě polívky, takže super. A zároveň teda se našla i nějaká lékárnička, takže to je taky dobrý. Nalakalo nás jít několik šperků a získali jsme i munici. Oh, tak nice. Ale k čemu nám je munici, když máme teda tu zbraň, že jo? Tak nebo máme zbraň, že jo? Tak možná ji budeme zase moc použít, tak uvidíme, no. Takže ty mu dáme samozřejmě jídlo a Ted vykřučí břiště, aby hned potřebuje vodu. A co ta Mary Jane? Takže Ted a Timmy, ty potřebují hlavně jídlo, nebo já dám jídlo všem, protože jídlo máme teďko fakt jako hromadu, jenom teda to pití, no, je docela v hajzlu, no. Dáme teda další, zase tu, další výlez. Protože když nějaký ženský dám nějakou munici, co máme, tak že nám potom, že se potom vrátí a dá nám nějakou věc za to, že teda zabije nějakého zmutovaného pavouka, no, tak já jí to dám. Vše je ta naše puška už je v hajzlu, takže hele, nic se podle mě nestane. Říká se, chci říkat, ale 31. den, jo. 31. den, díka se, toto video bude tak dlouhý, to je šílený. Fakt bych nečekal, že takhle dlouho to vydržím, to je fakt šílený. Dobře, takže tady nemáme tu munici, Mary Jane žádné trable nenatropila, trable se jí vyhýbají velkým obloukem. Takže teď se musí napít a Timmy by měl něco sníst, takže pohodička. A kdo teda půjde ven? Já bych to teda viděl asi na to, že teda půjde ven tentokrát Dolores a dáme Dolores do ruky teda plidovou masku. Jo, a bohužel nic jiného dát jí nemůžem, takže uvidíme co jak dál. 32. den, už má ten Ted, už má ty bousy, to je šílený po měsíci. No, dává to logiku. Problém je, že teda nemám žádný vodu, já mám poslední vodu, ty krásu, takže zatím teda nikomu dávat vodu nebudu. Parta útočníků začala bouchat na naše dveře, přesvědčovat nás, abychom se vzdali a dali jim všechny naše zásoby, jinak jak odpovíme na těmto špinavcům? Samek, easy, uvidíme jak to dopadne, schválně. Ou, oh, pozor, slyšel jsem střelbu. Proto tentokrát jsme ubránili náš domov, ale co když se vrátí, no. Ale přišli jsme bohužel o vysací zámek, no to je fakt skvělý. Jakože dva naši členi rodiny potřebují vodu, jo. Jako nechci nic říkat, jako já nevím, komu to mám dát. Já bych to dal asi ty mimo. Poslední vodu, ty krásno, no tak uvidíme, no. Tak jak jsme se dneska zabavili, zahrali jsme si pár her, naší první hrou bylo vybrat si, jakou hru si zahráme, no. Ať si hrajou, mě to jedno, ale asi nám spíš někdo umře. Jako, nevím, no. Jako bude hodně špatný. Rádio zase volá něco, bo co? Já nemám žádnou vodu, kámo, já nevím, komu mám dát vodu, protože jako, nebo nevím, ne, že komu mám dát vodu, já nemám dát vůbec, nemám žádnou vodu, takže to je nejhorší. No, dobře, takže nevím, no, jako uvidíme, no, tohle teda můžeme přeskočit dál, protože s tím nemůžeme nic udělat a uvidíme, jak to dál teďko dopadne. Den 35. kámo. Dolores je pryč, počkej, neříkej mi, že ty mi taky zešílel. Kámo, to ne, to nebude dobrý. Když Mary Jane zjistila, že nedostane ani kapku vody, rozuřila se, vylítla ven do pustiny a přes rameno křičela, že toho budeme litovat a že svou vodu dostane tak či onak. Vážně nás to vyděsilo, ale já nemám vodu, jak jí to mám dát, boha, ne? Byli jsme si jistí, že dokážeme najít lokaci bez mapy, milí jsme se, doufejme, že příště budeme mít štěstí, no. Ty mi zešílel, ten vypadá jako kdyby měl jednu nohu v hrobě, musí se něčeho napít. Tak to je fakt skvělý. Teď ztrácí sám sebe, buď s ním něco uděláme, nebo si z toho celý bunkr zešílí, no. On už celý bunkr zešílel, protože já nemám žádnou vodu, jak vám, co mám asi jako dělat, že jo? Poplák, někdo se sem snaží dostat na ní sám, měli bychom se radši připojit, nebo bychom mohli skončit mrtví nebo hůř. Harmonika, nic jiného nemám, tak teď fakt nevím, no, ale podle mě konec, za chvilku už bude prostě konec, možná taky ne, nevím. Odložili zbraně a utrousili pár slz, byli překvapeni krásou naší hudby, to si děláš legraci, ne? Nechají nás žít aspoň pro dnešek, ježišmarja, ty by má radši jablečný džus, ale teď by voda postačila, já vodu nemám, bohužel jako nemám vodu, no, prostě nevím, počkej, já můžu něco vyměňovat, přivedla k nám živna s tvorem, o kterém říká, že je Velbloud, pokud má teda Velbloud nohou, zvíře neslo zásoby na výměnu. Nabízí jednu vodu za výměnou za tohle, nabízí 4 za výměnou za rádio, no to ne. Nabízí 2 za tohle, nabízí 1 za tohle. To si až legraci, ne. Fajn, no tak dám lékárničku, protože jako rádio jí fakt dávat nebudu, kámo. Fakt ne. Aspoň nějaký to. Aha. Dobrý, jo. Tak teď je mrtvej, no tak aspoň teda ten Timmy možná na chvilku ještě bude přežívat, no tak se na to fakt zvědavej, no. Takže dáme dát Timmy mu vodu, tady máš vodu, kámo, a dáme mu teda možná asi
jídlo, aby se neřeklo. Špinavý vypadající obchodník dnes tu sice špinavý batoh, na jeho romani dnes nás navštíví, nabídl jednoduchou jednorázovou dohodu. Za jednu plechovku polévky dostaneme tento batoh a všechen jeho obsah. Nevidíme, co je vevnitř, obchodník nám dává na své pohledy pokaže, co uděláme k tomu záhadnému batohu. Ty krásy, já nevím. A tak či tak nemám se něco ztratit, takže no, why not. Prostě polívku, čau, vem si to a uvidíme. Ne, on mi dal podělanou kočku, to je fakt super teda no. Dobrý, ale vrátila se Dolores, to je fajn no, tak to je skvělý no. Takže máme teda kočku, Šarikov se jmenuje, no to je fakt skvělý. Přinesla nám aspoň něco, mně přijde, že vůbec nic, ty kráso. Jednu vodu no, tak aspoň něco no. Ty mi už není šílenec, Dolores má ještě sotva nějakou sílu no. Pokud se dnes večer nenají, asi to do rána nevydrží. Tady máš jídlo a jinak asi nic, dobře. Zas nějaký další, no... Výběhy ven asi bych nedělal. Banda útočníků zase, tak jdeme jim zase zaspívat, uvidíme jak to dopadne. 39. den, vypadá to ještě v pohodě, tak doufám. Dobře, Dolores by se ráda napila, teda napila, najed? Počkej, co to tam bylo? Jo, Dolores se chce najíst, já jsem si už říkal, ty kráso. Nahodně jsme slyšeli nějaký rozruch a jsme si jistí, že to je banda lupičů, takže zase ven nepůjdem. Než jsme vešli do bunkru, měli jsme plné ruce práce, ale stále je co dělat. Například je třeba zastřelit do křoví na dvorku. Vtf, proč bychom to měli dělat teďko v tu chvíli? Last man standing. Počkej, Archimen odemčen, jakože 40 dní, že jsme dali, jo. Co tady ta kočka dělá, boha? Proč najednou přišla k nám? Jo, Dolores chce oboje a ty mi chce se chce napít, takže takhle. Ven půjdeme nahoru, nepůjdeme nahoru, protože tam jsou furt stát ty lupiči. Prej si nepoštulem nějak rádio, no tak to zkusíme, když tak se to rozbije, no co se dá jako dělat, jako už bych nějak přežil, že jo. 41. den. Kriste, TTP, jsou nervy lidi, nechci mi říkat, ale fakt jsou to nervy. Dobře, takže se stále z rádia nic není, dobrý. Dolores by se ráda najedla, takže Dolores dáme zase samozřejmě jídlo. A pej tam zase jsou banditi nahoře, takže na to kašlu. A zase útočníci za dveřmi, takže zase budeme tady blbnout s tou podělanou harmonikou. Dobře, děle se něco nebo se nic neděje? Ty mi je hodný, no aspoň před 5 minutami byl, vtf. Takže nic dávat nebudem, banditi zase jako vždycky, Šarikov je stále čestný příjemce k naší malé rodince, tak na ní musíme dávat pozor. Tady si uděláme rychlej výlet tam na tu adresu, no, co má tady za nějakým límcem nebo co, jo, why not, prostě uděláme menší výlet si, zkusíme schválně, co se stane. 43. den, jo, Šarikov už tady není, takže kočka zmizela. Jo, super, takže kočka teda prej někoho byla. A nahoře, když jsme teda byli, tak prej, že nějaký dva týpci prostě uviděli tu kočku a jo, to je naše kočka, no super, tak jsme zase vrátili zpátky, no. Šmarja, to je fakt jako, takže Dolores má žízeň a Timmy má taky žízeň, takže obou dvou dám teda vodu a bude to good. Nahoře jsou zase lupiči, takže na ně kašlu a pokračujem dál. Počkej, co se děje, slyším nějaký, what? Počkej, co se s tím tátou stalo? Víš, to je, kdyby se z něho stal nějaký Terminátor, to nechápu, co to je. Poté vlně hadek se sotva zaspali, zase to už nestane. Ty by měl něco sníst, ale se vede zatím dobře, takže ty mi mu dáme asi jídlo. Jsme téměř jistí, že poblíž jsou banditi, takže na to kašlu. Dneska náhle přestala hudba z rádia, my jsme toho poslouchali vysílání armády. Byli jsme skoro v polovině dveří, začali mluvit o evakuaci a otočilo se to tak, že prvně musíme něco udělat. Všichni přeživší byli požádaní, aby nechali značku, že jsme naživu někde v zóně. A já nemám mapu! To je fakt super, takže jako nic, no. Nechápu, akorát se teda fakt se děje s tím Tedem, no, to je fakt jako divný, no. Počkej, a teďko najdou, vypadá nějak jinak. Předtím byl jak Terminátor, teď vypadá zase normálně. A zase tady ten podělaný Šarikov! No, takže lokaci teda bez mapy teda bohužel nemůžeme najít, to je fakt skvělý, no. K našemu překvapení jsme toho ráno našli Šarikova zpět v bunkru. Tím je hodný, no, aspoň před 5 minutami byl, kdyby něco bylo z dovesta, by to bylo napsáno, takže nic se neděje, jdeme dál. Tady zase můžeme jít do nějakého bunkru od nějakého souseda, ale zkusíme to, nevím, těžko říct. Já, by the way, nechtěl jsem nic říkat, ale fakt mě nenapadlo, že tyjo, tenhle ten díl prostě bude tak dlouhý, to je šílený, jak je to dlouhý, jako nevím, jak to Martin se stříhá, ale tohle je fakt šílený. No, super, takže sousedi nás přivítali s nabitýma brokovnicema a jinak nic, no, takže skvělý. Takže paráda, no. Timmy chce vodu, Dolores je v pořádku, super, takže Timmy dostane vodu a nazdar. Tady koukám, že dokonce nějaká havárie nebo cože to, že Šarikov si našel novou hračku elektrické vedení, které číhá ze zdi. Kdo ví, kam ten kabel vede, ale naše světla furt fungují, takže to nemůže být tak důležité, že? Vezmeme to vedení našemu kamarádovi a prozkoumáme to? O, zkusíme to, uvidíme, co se stane. Aspoň se něco bude dít, že jo, co si bude.
budem. Šarikov je zase úplně někde jinde, WTF. Sedmali jsme dráda, našli jsme polo ohořelý kamion s dvěmi překvapenými muži uvnitř opakovaně blikajícími žárovkami. Jak vesmírná technologie, WTF. Oba dva jsou v pořádku, drží to v cajku, nahoru teda nepůjdem, agenti nás špehovali, ty co u našich dveří a chtějí vše vysvětlit. Vyslechneme je? No jo, hele. Vyslechneme je, uvidíme, co se bude dít. Kámo, 49. den, já, mně nepřijde, nebo já si nemyslím, že jsem někdy byl takhle daleko, to je pe šílený. No, prej to teda byli tajní agenti, jo, jako zajímavý docela, jako why not, prostě, že se možná někdy vrátí s více informacema, ale byli přátelští, což je fajn. Oh, Šarikov objevil novou mapu, takže nice, skvělý, takže Dolores potřebuje vodu, jídlo, ty mi vypráv cajku, takže to je super, takže Dolores dostane oboje, super, už nemáme žádný jídlo. Dobrý, no. Na naší cestě zpět s poslední prvě jsme zaznamenali nějaké kresby na blízké porozpadlé zdi. Byly to velmi detailní mapa našeho města a jedno místo bylo označeno jako X. Možná je to něčí tajná skrýž s polévkama? Ty krása, no. No, já nevím, tak tam dáme Timmyho, uvidíme, no, tak běž Timmy, běž se na to mrknout, takhle jak to dopadne. 50. den, tyjo. Počkej, ale Timmy se vrátil, tak co se stalo? Aha, tak tam byla lékárnička, dobrý, ale jídlo by se teda spíš hodilo víc, no. Ale zase útočníci bouchají na dveře, takže dáme tam zase harmoniku, nic jiného nemám. Stále se nic neděje, takže zase jsme se ubránili, mi chci říct, ježišmarja, už zase. A máme tady zase nějaký směrej obchod. Dobře, nabízí jednu vodu za světlo, no, hele, ne, nic dávat nebudu, přece jenom to světlo si nechám, nikdy nevíš, čemu to budeš potřebovat. Super, 52. den, prosím řekni mi, že tady bude něco s tou mapou. Oba dva potřebují vodu, takže dáme jim obou dvou vodu a nic. Na pokop někdo buší, jakoby ho na vidle brali, bojíme se, kteří třeba to jsou dobré zprávy, ne? Jo, otevřem, už fakt máme 52. den, takže mi je jedno, jak to skončí. Otevřeli jsme pokol a nikdo tam nebyl. Jenom nějaký vtipálci, to si až legraci, ne? Cí, kráso, dobrý no, tak jo no. Všichni jsou v pohodě, pomocí špičkové technologie zahřící papírové krimky a metr šňůry, agenti zazvoní na naší další vysoce utajenou misí, která nám rozhodně vyhraje cestu do VIP bunkru. A dobře, dáme tam Timmyho. Je malej, ten se když tak může někde schrnout a takhle prostě, takže mohlo by to být v pohodě, no uvidíme no. Dolores je v pohodě, takže nic dávat nebudu a můžeme tady použít mapu. Dneska přišlo armádní výsadní naší, řekněme, snídaní. Každopádně se zdá být velmi rychlý evakuovaní nás. Evakuace! Pozor, zkusíme to s mapou. Jestli kámo přežijeme, tak to bude v pohodě. Prosím, 55, prosím. Ne. Proč ne? Rychlý pohled do mapy nám dal informace, které potřebujeme, nechali jsme jim zprávu v láhvi. No tak doufejme, že to dopadne dobře. No. Tak jo, hele, vodu a odpadkový koš je plný prázdný plechový polívek. Foj. No, bohužel s ním nemůžu nic udělat, takže mi to úplně jedno. Trošku divný, že teď je zase momentáčko Robocop, nebo já nevím, jak to říct, prostě je z něho robot zase, je to fakt divný. Nicméně, co teda se děje dál? Podcenili jsme hodnotu tyhle kočky v tom prostředí, mysleli jsme, že máme zamořený šváby na našich rukou, ale Šarikov se o ně postaral. Dobrý. Nicméně, mysle teda prej snad byla úspěšná, takže se na to dobře dopadne. Timmy se zranil, Dolores už nějakou dobu nejedla, no, takže, to je špatný, no. Tak já mu teda dám teda aspoň ten heal a bohužel nic jiného udělat nemůžem. Zase, ježišmarja, někdo se sem chce dostat. Použijeme zase hudbu, že nevím no. 57. den, ty kráso. Tak já jsem fakt zvědavý, jak toto dopadne, ty už. Oba dva jsou hladoví, to je fakt úžasný. Nic s tím neuděláme, ale použijeme rádio, tak schválně. Super, rádio je vybouchlý a začal hořet. To chceš. Timmy, mu dávám poslední vodu, protože už nic jiného nemám a jo, prostě myslím si, že teďko už asi jako chcípnem, protože nemáme vůbec nic, jako bude to hodně špatný podle mě. Hodně, hodně špatný. Dolores prostě za chvilku podle mě chcípne, protože nemáme žádný jídlo, nic, takže fakt jako nevím, no, prostě uvidíme, no. Zase tady máme samozřejmě nějaký útočníci, takže použijem zase harmoniku, jak kdyby ty jo. Hele, pozor, někdo umřel. O co, že ne? Ne? Jsem si myslel, že někdo už umřel, jo. Konec, pozor, au, Dolores chcípla, dobře, a co se stalo, máme dost pochybností, že je to opravdu signál od prvních scoutů, nechceme se přichytit, jasně, kdyby nám zůstalo ještě pár kapek vody, tak tohoto tomhle dobu nemuselo dojít. Přežili jsme 60 dní, ok, a na 61. dnu asi evidentně umřou všichni, no. Tak to dobře nedopadlo, no, tak bohužel nás jako, jak to říct, nikdo nezachránil, no, takže velký špatný, no. Tak když tak třeba někdy příště, ale ty kráso, nečekal jsem, že tohoto budu natáčet lidi hodinu, já to natáčel fakt hodinu. Uvidíme, jak to Martin zpracuje, ale to bude fakt šílený, to bude mega, mega šílený. Uvidíme se příště, když tak u nějakého dalšího pokračování a zatím se mějte, čus.